Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Vítám vás u poslechu dalšího dílu podcastu Zapojme všechny. Od mikrofonu vás zdraví Adéla Pospíchalová a mým dnešním hostem je Martina Podlipná, ředitelka mateřské školy v Líbeznicích. Dobrý den. Dobrý den. Paní Podlipná vybudovala v Líbeznicích úžasnou školku. Nebylo to úplně jednoduché, ale měla velké štěstí. Měla velké štěstí na svého zřizovatele, který byl jejím partnerem a dokázal podržet. Já bych byla ráda, kdybychom si dneska popovídali o tom, jakým způsobem se vám to dařilo, co bylo podle vás zásadní. A vy máte zkušenosti sezbírané z vaší pozice konzultanta rozvoje školy, kdy jste byla v kontaktu s dalšími řediteli a vlastně víte i jejich zkušenosti a víte i, co vlastně nefunguje. Co bylo pro vás ta největší podpora ze strany zřizovatele? Tak největší podporu asi vnímám, že byla komunikace se zřizovatelem a já bych jenom řekla, že když jsem začínala v Líbeznicích, tak jsem měla jiného zřizovatele než v současné době. Byl to pan starosta Hlavín a s ním jsem spolupracovala první rok ve své funkci. I tam jsem měla štěstí, že ta komunikace a vstřícnost ze strany zřizovatele byla úžasná. A pak teda jeho roli převzal pan starosta Kupka, s kterým jsem spolupracovala donedávna. Bylo to stejný. Prostě jsme měli nastavenou tu komunikaci tak, že byla naprosto upřímná a já jsem neměla obavy přijít s něčím, s čím potřebuju pomoc. Nebo i když se něco úplně nepovedlo, tak nebyl problém přijít a vyříkat si to. Takže já jsem měla obrovský štěstí na oba starosty. Díky té dobré spolupráci dneska můžu říct, že ta mateřská škola je na té úrovni, na které je. Vy ale, jak jsem již zmiňovala, máte i zkušenosti z jiných obcí. Dokážete popsat, kde je ten základní kámen úrazu? Já se domnívám, že tam, kde jsme řešili problémy se zřizovatelem, tak byly takový dva druhy problémů. Jeden problém byl to, že buď zřizovatel vůbec nekomunikoval teda s ředitelkou školy, neměli tam nastaveno to, že ředitelka může přijít za zřizovatelem, může se mu svěřit se svými problémy a on je pomůže vyřešit, že se vlastně jeden druhého vůbec nevšímali, tak to je jako jeden z těch problémů. A druhý problém je to, že naopak zřizovatel se snažil ředitelce mluvit do její práce, narušovat její kompetence nebo věci, které jsou jenom v její kompetenci a tlačit jí do věcí, do kterých ona třeba jít nechtěla, ale protože on má tu svoji pozici zřizovatele, tak si to dovolil. Tak to si myslím, že je druhý největší problém, který řeší ředitelky ve vztahu se zřizovatelem. A k tomu se ještě přidává jeden problém, kdy dost často zřizovatelé vůbec nemají povědomí o tom, jak to ve školství chodí, neznají ty problémy školství a přesto ředitelce do toho mluví. Mohou v tomto případě ředitelky, většinou to jsou tedy ženy, co vlastně mohou udělat, aby se tohle zlepšilo? Určitě, když jsem měla teda možnost jako konzultant rozvoje školy to s ředitelkami řešit, tak skutečně pomohlo to nastavení té komunikace změnit, kdy se dokázala ta ředitelka obhájit to, co by potřebovala od zřizovatele třeba schválit, jak nějakou finanční pomoc nebo nějaký změny v tom provozu školy, ale je důležitý, aby to uměla ředitelka odargumentovat tomu zřizovateli, aby i člověk, který vůbec vlastně netuší, proč to ta škola potřebuje, aby mu to dokázala tak předložit, aby pochopil, že to ta škola skutečně potřebuje. Může pomoct v té komunikaci i to, že se ty problémy předkládají postupně, ne že ředitel přijde s velkým balíkem změn, ale třeba opravdu jde krůček po krůčku v těch změnách, aby to vlastně ten zřizovatel dokázal lépe vstřebat, když to řeknu. To si myslím, že určitě to není jenom v komunikaci se zřizovatelem, ale pokud je teda nový ředitel a chce dělat nějaké změny vůbec teda v té škole, tak není možný, aby během jednoho školního roku celou tu svoji vizi, kterou má, napasovala na jeden školní rok. Ty změny se musí dělat krůček po krůčku, jak té škole, tak stejně tak je řešit s tím zřizovatelem. Je možný možná říct tomu zřizovateli tu moji vizi, kam chci dojít, ale ty krůčky dělat teda postupně. Jakým způsobem vy jste měla nastavenou komunikaci se svým zřizovatelem? Bylo to na pravidelné bázi?
Nemůžu říct, že bychom měli pravidelné schůzky, že každého prvního měsíce se sejdeme. Bylo to podle potřeby a pokud jsme něco řešili, jako byla třeba rekonstrukce školy nebo zahrady nebo přístavba, tak tam potom ty schůzky byly intenzivní. Viděli jsme se klidně 3x v týdnu, ale pak, když bylo takový období klidu, tak jsme si jenom o sobě dali vědět jednou za měsíc, všechno v pořádku, ano, všechno v pořádku, nic nepotřebuju. Když došlo k nějakému konfliktu, třeba s rodiči, jak jste k tomuhle přistupovali? No, já vždycky se snažím na třídních schůzkách září rodiče žádat, aby v případě, že budou mít nějaký problém, který se bude týkat třeba vzdělání jejich dítěte, tak ať to řeší s tou učitelkou konkrétní. V případě, že neuspějí učitelky, a jdou teda za zástupkyní, v případě, že ani tam neuspějí, takže mají dveře u mě otevřené, až to s nimi budu řešit. Jako poslední krok je žádám, aby potom šli ke zřizovateli, protože bohužel rodiče už si tak jako navykli, mám problém, hned to píšu zřizovateli a nás úplně obejdou. Takže docela to funguje. Myslím si, že většinou rodiče opravdu teda tenhle ten postup dělají. Učitelky naše mají konzultační hodiny jednou týdně, takže se mohou i domluvit s učitelkou na konzultacích. Takže ten prostor pro to, aby to řešili takovým tím z mýho pohledu etickým způsobem, tak ten docela funguje. A v případě, že ta stížnost dostane ke zřizovateli, tak se vždycky snažím, když už cítím od těch rodičů, že to půjde touhle cestou, zřizovatele na to upozornit dopředu, aby věděl, že řešíme tenhle konflikt nebo problém a seznámit ho s tím, proč jsme my tak jednali, proč má třeba ten rodič pocit, že z naší strany došlo k chybě a snažíme se to vyřešit se zřizovatelem společně. Součástí práce zřizovatele je i posouzení vlastně kvality školy. Jak byste to měli nastavený? Předkládáme hodnotící zprávy a evaluační zprávu nám třeba dělalo SCIO, který teda dostali potom do ruky i na obci, i zřizovatel. Ale myslím si, že tam jako i ten zřizovatel má zpětnou vazbu od rodičů, od lidí, kteří spolupracují s mateřskou školou nebo se základní školou a sám může vyhodnotit, jestli tam ta škola funguje vnitřně nebo nefunguje. A co se týká České školní inspekce, tak teda ta je po 6 letech, takže i u té zprávy jsme se samozřejmě sešli. Přivítali byste jako ředitele třeba častější inspekce vlastně ve školách, nebo vám přijde ten 6letý rozestup v pořádku? Tak já to řeknu jenom za sebe. Já bych určitě přivítala častěji jako nějakou kontrolu, ale v rámci takového jako poradního orgánu. Ne, že přijde teda Česká školní inspekce a bude chodit jako s ním za učitelkami a bude kontrolovat, jestli správně dali dítěti do ruky tušku nebo nedali. Ale s tím, že my bychom si je sami objednali a řekli jim třeba i na jakou oblast by se měli zaměřit, kde třeba se nejsme úplně jistí, jestli tu věc děláme správně, aby se teda podívali. A probíhalo by to úplně stejně, jako probíhá Česká školní inspekce, ale na nějaký ty přátelský úrovni, kde budeme od nich očekávat radu a ne zápis, že něco děláme špatně. Jo, tak, takhle bych určitě uvítala nějakou inspekci v kratších časových intervalech podle našich představ. Jste školku měnila nejenom, řekněme, prostorově, že jste se rozšiřovali, ale vlastně jste ji přetvářela i zevnitř. Přišla jste s jinou vizí, než tam vlastně původně byla. Čem to vlastně spočívalo? Tak zajedno já jsem působila jako učitelka, jako zástupkyně v Praze a teď nemyslím, že by Praha byla něco jako jinak, než jsou tyhle menší obce, ale přece tam ty nároky byly větší, byly to velké mateřské školy, jedna byla sportovní, kde jsem působila, pak jsem působila na internátní mateřské škole, takže tam přece jenom bylo mnohem víc toho programu, než jsem přišla tady potom do té malinké obecní školky, kde bylo teda 42 dětí. Tak to bylo první, co jsem chtěla zavést trošku jinak. Víc programů pro děti, i předělat teda školní vzdělávací program, který tam byl, bych řekla, úplně v tom základním módu, aby se splnilo to, co se splnit má, ale nebyl úplně příliš rozšířený. Takže to bylo první. No a postupem času, jak jsme zvětšovali kapacitu, zvětšovali jsme budovy, zvětšovali jsme třídy, tak k tomu přicházely nový a nový nápady. A vlastně poslední verze naše je, že máme ty třídy rozdělené do různých oblastí. Výtvarná třída, polytechnická třída, tělovýchovná třída a tak dále. A vlastně ty třídy jsou vybavené přímo tím zaměřením. Je to z toho důvodu, že
kdybychom všechny třídy vybavili takhle hodně na všechny ty oblasti, tak se tam už nevejdou děti. Takže proto jsme to radši řešili tímto způsobem, že každou třídu jsme teda zaměřili na jednu tu oblast, kterou jsme takhle, myslím, že velmi dobře vybavili, a děti mají vždycky jeden den projektové učení, putují po těch třídách a vyzkouší si úplně všechno. A každá paní učitelka má připravený právě ten projektový den podle toho, na co je zaměřená, protože každá ta učitelka preferuje jinou oblast a je v ní lepší. Takže to, co cítí jako svoje takový nejlepší, tak v té třídě působí a tam vlastně pro děti připravuje ty projekty. Že si děti mohou vyzkoušet úplně všechno. Jak na tyhle změny reagovala radnice? Měla jste u nich podporu, nebo bylo těžké to vyargumentovat, protože to není úplně běžný model? Podporu jsem měla a hlavně jsem jejich podporu potřebovala, protože vybavit ty třídy tím materiálem a těmi pomůckami pochopitelně bylo finančně náročnější, takže jsem tu podporu potřebovala nejenom, že mi jako řeknou, jo, fajn, to si udělej, ale taky ano, bereme na vědomí a bude nás to něco stát. Ale zase jsme se jako potkali na tom, že jsme si v tom rozuměli, že je to dobrá změna, že to bude pro děti zase něco jiného, zajímavého. Budou mít možnost vlastně si ohmatat mnohem víc věcí v té oblasti, třeba v té hudební. Kdybych měla koupit bubny do všech tříd, tak to prostě nejde. Takhle si paní učitelka sama tu svoji hudební třídu vybavila docela třeba netradičními hudebními nástroji, které já ani nevěděla, že existují. A díky tomu si to můžou všichni vyzkoušet. Takže a to samé bylo i v té tělovýchovní třídě ve výtvarce. Tak si myslím, že i tohle právě zřizovatel přijal jako za dobrý nápad, že budou mít děti tuhle možnost při vzdělávání a i nám to teda zafinancoval. Jak se na vaše změny tvářili učitele? Přijali je kladně? Co se týká těch organizačních věcí, jak to teda nastavíme a že to pro ně samozřejmě práce navíc, jakože je to pro ně práce navíc, tak si myslím, že i to po čase přijali jako za svý a dělají to rádi. Takže myslím si, že tam to bylo přijatý i od nich velmi kladně. Vy to popisujete hrozně idylicky, ale měla jste třeba problémy z počátku, když jste nastoupila do školky jako nová ředitelka. Cítila jste vlastně odpor v pedagogickém sboru nebo nějaké nepochopení pro ty vaše změny? Určitě jsem je cítila a dneska s odstupem času je i chápu, protože jsem byla hrozně jako ambiciózní a jako natěšená na to, že tam jako všechno změním a všechno bude právě perfektní. A dneska už chápu, že teda paní učitelky, které tam byly 30 let a byly v nějaký tý svojí jako uzavřený tam komunitě, tak úplně se jim nechtělo ty změny dělat a už vůbec ne teda takovou rychlostí, jakou jsem já měla v plánu. Proto jsem předtím říkala, že je potřeba to dělat po malých krůčkách, protože to mě právě naučilo to, že se to musí dělat po malých krůčkách. Takže jsem pochopitelně narážela na to, že se paní učitelky třeba vzpíraly těm změnám nebo se jim nelíbily a bylo potřeba jim to vysvětlovat a neustále opakovat a říkat, proč to takhle chci, tu změnu, že to není, že bych jako se ráno probudila a řekla jsem, dneska udělám tohle, ale že ta změna s něčím souvisí a je potřeba, aby se ta školka někam dál posunula v té oblasti vzdělávání. Takže ano, narazila jsem i na nevoli ze strany zaměstnanců, nejenom učitelek, teda i provozních zaměstnanců. Mimo jiné jste si taky rozšiřovala své vzdělání. Vy jste se pustila do studia speciální pedagogiky. Bylo to opravdu potřebné? Cítíte to jako správné rozhodnutí? Rozhodně toho nelituju. Cítím to, že to bylo potřebné a že to bylo správné, protože v současné době inkluze, kdy v každé třídě máme minimálně 4 děti, které potřebují nějaká podporná opatření a učitelky v tuhle chvíli potřebují podporu od někoho. Takže vědí, že můžou přijít, že se spolu poradíme o tom, jaké metody, jaké formy práce, aby tam nějaký progres těch dětí byl. Takže já jsem za to moc ráda a vůbec toho nelituju, že jsem se specku dodělala. Projevilo se tohle vaše vnímání i třeba do přestavby té školky? Mysleli jste vlastně inkluzivně, i když jste budovali nové třídy? Musím říct, že v té době jsme prostě hlavně chtěli mít co nejvyšší možný počet kapacity a moc jsme nepřemýšleli nad tím, jestli tam budou děti, které budou mít nějaký specifický vzdělávací potřeby. Ale ty třídy jsou uspůsobené tak, i přesto, že jsme na to nemysleli, že ty děti tam mají prostoru dost. Jedna budova je teda úplně bezbariérová, takže není problém, kdyby bylo i dítě na vozíčku.
měl nějaké jiné kompenzační pomůcky, tak můžeme poskytnout i jemu vzdělání. Tak přestože jsme na to nemysleli, tak ale ty třídy jsou k tomu přizpůsobeny. Já narážím na to, že vy tam máte třeba relaxační koutky, které asi hodně využívají zrovna děti, které mají nějaké potíže. Můžete nám tady tohle popsat? Ty relaxační koutky, tak ty v podstatě nemusely vznikat při té rekonstrukci, protože to jsou koupené relaxační koutky, které se může pořídit každý i domů, i do tříd. A myslím, že tím nejsme úplně výjimeční, že to využívají hodně školy. Jsou velmi oblíbený a nejenom právě u dětí, které mají nějaké speciální vzdělávací potřeby, ale já myslím, že jsou dost využívaný všemi, že se o ně hádají. Někdy i já si tam zalezu, když jsem u dětí, tak tam vlezu. A musím říct, že to je velmi příjemný. Takže relaxační koutky bych doporučila všem. My je máme i v ložnicích. Když děti už nechtějí odpočívat, tak si můžou právě vzít do toho relaxačního koutku a vzít si knížku nebo časopis a pořád vlastně odpočívají, akorát, že nemají ten pocit, že jsou na lůžku a že je to nějaká povinnost odpočinku. Takže relaxační koutky za mě skvělá věc. Pomáhají si školy navzájem třeba tím, že si vyměňují zkušenosti mezi sebou? Učitelé se přijdou podívat na jinou školku. Určitě nějaké takovéhle projekty byly, považujete to za přínosné? Tak co se týká projektu, tak to například nabízely šablony, my jsme to využili. Bylo to sdílení pedagogů, kdy naše učitelky chodily do jiné mateřské školy a zase obráceně. Využili jsme to, učitelky si to chválili, že zviděli úplně jiný způsob práce, protože přeci jenom každý to má nastavený trošku jinak. Ty byly spokojeny a pak se určitě to sdílení dá dělat jinými způsoby. My jsme jezdili třeba na školu v přírodě s jinou mateřskou školou, takže tam jsme mohli jako si sdílet svoje zkušenosti celý týden. Pak jsou různé akce, jako my třeba děláme sportovní olympiádu s dalšími 5 školkami, tak tam taky prostě už jenom při tom domlouvání, jak to bude, tak už si ty učitelky mezi sebou sdílej, jak by to chtěli udělat a ty zkušenosti si tam samozřejmě předávají taky. Takže určitě jsou způsoby, jak sdílet zkušenosti s jinými školami a když bychom to chtěli úplně oficiálně, tak teda jsou na to projekty a my jsme vyzkoušeli teda projekt šablony a tam to fungovalo. Kde vy vidíte prostor pro zřizovatele, jak školy, školky zlepšit? A kde naopak by asi ten zřizovatel měl stát víc stranou? No, stranou by měl stát určitě při správním řízení, při zápisech, protože zápisy jsou úplně zcela v kompetenci ředitele školy, tak věci, které se bohužel dějou, které jsem měla možnost právě jako konzultant řešit, kdy zřizovatel dá seznam jmení dětí, které paní ředitelka musí přijmout, přestože nesplňují ta kritéria, která jsou daná, tak tohle by se určitě nemělo stávat, tam by určitě zřizovatel měl stát stranou. Tam je potřeba s zřizovatelem domluvit termín, který ale je také daný zákonem, jenom si říct přesný den, kdy ty zápisy budou, pak ho informovat, kolik dětí přišlo, kolik jsme vzali, kolik jsme nevzali, v jaký věkový kategorii. Tam je potřeba, aby stál stranou a neděje se to dost často. Tam, kde je prostor pro to zlepšení, tak je zase ze svých zkušeností a z těch zkušeností jako konzultant musím říct, že fakt nastavit komunikaci a snažit se těm zřizovatelům i vysvětlit, co jsou naše problémy, co v tom školství řešíme, protože dost často jsou to lidé teda úplně z jiných oborů a se školstvím se naposledy setkali, když tam sami chodili nebo jejich děti, ale úplně minimálně. A dost často ty věci vidí z toho pohledu třeba rodiče anebo ještě z dob, kdy on chodil do školy. Tak je potřeba tohleto prodiskutovat s tím zřizovatelem a trochu jim to ukázat z toho našeho pohledu. A pak si myslím, že může i dojít ke zlepšení té komunikace. Co myslíte, že by mohlo pomoct ředitelkám, ředitelům v obcích, kde zřizovatel není dostatečně informovaný nebo není vzdělaný v oblasti školství? Viděla byste nějaké řešení? Nevím, jestli by to bylo řešením všude, ale z mý vlastní zkušenosti pomohlo to, když jsem právě v roli konzultanta se sešla na schůzce paní ředitelka a zřizovatel, respektive pan starosta. Měli jsme možnost, tam vlastně jsem fungovala v tu chvíli jako takový mentor mezi nimi, jako třetí osoba, kdy paní ředitelka se snažila panu starostovi vysvětlit nějaké své potřeby, on je pořád jako z toho svého pohledu nechtěl přijmout, tak jsem do toho měla možnost vstoupit a zase mu to říct z toho trošku jiného úhlu pohledu a vlastně to klaplo. Měla jsem možnost asi dvakrát nebo třikrát takhle být na té schůzce,
ta komunikace mezi nimi se výrazně zlepšila. Tak nevím, jestli by to fungovalo všude, jestli by to bylo jako aplikovatelné pro všechny, ale to je moje zkušenost, která fungovala. Když vás tak poslouchám, tak ředitelé, kteří se potýkají s nezájmem nebo neznalostí svého zřizovatele, to opravdu nemají jednoduché. Můžeme na závěr shrnout, co byste jim doporučila, nebo co myslíte, že by mohlo fungovat? Určitě bych doporučila, aby se dostali do role diplomata při jednání s takovým zřizovatelem, aby se nenechali strhnout do nějakých emočních neschod, aby se obrnili a měli pevné nervy, protože vím, že to není vůbec jednoduché s lidmi, kteří vás nechtějí poslouchat a nebo vás neposlouchají, protože tomu vůbec nerozumí, tak je velmi složité s nimi jednat. Takže obrnit se trpělivostí, diplomací, a pokud ani to nepomůže, tak bych určitě oslovila nějakou externí firmu nebo někoho zvenku, kdo by mě pomohl buď jako mentor nebo jako konzultant právě v tom jednání se zřizovatelem problémovým. Já vám děkuji za váš čas. Všem ředitelům, ředitelkám, kteří nás poslouchají, přeju vstřícné a osvícené zřizovatele. A budu se těšit při poslechu dalších dílů podcastu Zapojme všechny. Děkuji za pozvání. Naschledanou. Naschledanou. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.